Je zamotám do toho. Budeš jako princezna, jako carevna, jako královna, jako matuška, jako ta prátka dvoříšky. Nesmíš to napínat, jako to prátka. Takhle můžem to říct, hele. Co to vaříš? To vaříš kydlo, jo? To je výsměch, veď? Tě s tím vyhodí. Čím? S tím hrnkem. To je malý. Aha. To je vůbec zdalé. Já taky chtěli nula jako sny, jo. Dobrý večer. Mirko, jenom nemáš hrává, Mirka. A jen to vyfotí. Ne, to není blesk. Jak to kydlo poznám? To je NCZ. Jak to kydlo poznám? Otevři to. No protože... To bude něco na frýt.